kvalitní cestovní středisek, kam byste rozhodně měli. Program. Přiletíte 10. listopadu 2015 Praha-Hanoj projektem na ostrov Hupu. Odlet 17. listopadu 2015. Pobytování je v hotelu Lavaret. Vybavení hotelu. Bezplatná Wi-Fi, venkovní bazén, restaurace, město, bar, kůže na půl. To je na celou délku pobytu, ta cena? V tom hotelu čtyřhvězdičkovým? Pěkná destinace, vidíte.